Dynamo! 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 Tak co říct, hrozně cený 3 body, jsme rádi, že jsme to zvládli. Tu první půli, těch prvních 25-30 minut si myslím, že jsme byli lepší. Zaslouženě jsme asi dali ty dva góly, nějak jsme dohráli tu první půli, bohužel tu druhou půli už Brno nás celou, vlastně celý poločas nás tlačilo. Bohužel hned z začátku dali gól, takže jsme si to zkomplikovali, ale naštěstí jsme to nějak ubojovali a v záběru vlastně Čáva hezky to tam uklidil na 3-1. Dlouho se nám to jakoby nepovedlo, ale my jsme taky chtěli to trošku zjednodušit, ono i to hřiště nebylo úplně optimální. Že vlastně tam byly dva dlouhé balony za obranu, já šel vlastně sám na golmana, pak vlastně tam byl centr, kde bych to vlastně nádherně hlavou, jestli dal tyčku, nebo jestli to golman vyrazil, já už jsem to vlastně doklepnul. 2-0, už jsme si nějak asi mysleli, že to máme trošku pod kontrolou. Tu první půli jsme to možná měli, ale jak říkám, tu druhou půli zapadám, že to takhle dopadlo. Takhle asi na sobě to nějak úplně nepocítím, ale jsem rád, že to tam padá, hlavně, že jako se nám snaží se nám dobře ty zápasy a že děláme body. Ne, tak říkali jsme si o poločase, že hlavně musíme hrát furt stejně, aby jsme do Brna do něčeho vlastně nepustili a 50. minuta a 2-1, takže jako velká komplikace, bohužel to přetrval celý druhý poločas, no, zaplať pambu jsme to ukopali a jak říkám, zaplať pambu, že Čáva to tam na konci dál a že vezeme 3 body. Hráli jsme venku skvělý 3 body, ale aby měli nějakou cenu, tak to musíme teď potvrdit o víkendu doma s Karvinou.